Dobrý den, milí diváci, je tu další díl Bible pro dnešek, já vás u něho srdečně vítám. Vítám zde ve studiu také mého milého hosta Oldřicha Svobodu, novozákonníka, teologa, kazatele do ahoj. Pěkný den, ahoj. My dnes společně otevřeme 21. kapitolu Matoušova Evangelia, protože se vlastně pohybujeme v tomto evangeliu a snažíme se nějak vykládat, pochopit některé příběhy, které Matouš zmiňuje. A ten dnešní se týká Ježíše, jeho příjezdu do Jeruzaléma. A já přečtu 8. a 9. verš v té 21. kapitole. A mohutný zásup prostíral na cestu své pláště, jiní ocekávali ratolesti stromů a stlali je na cestu. Zástupy, které šly před ním, i za ním volali. Hosana, synu Davidovu, požehnaný, který přichází ve jménu Hospodinově Hosana na Výsostech." Tady se píše, že lidé kladli před Ježíše pláště na cestu, ocekávali ratolesti stromů. Souvisí to nějak s tím, co je napsáno třeba tady v Žalmu? Já jsem objevil ve 118. Žalmu tento text. 118. Žalm 25–26. Prosím, hospodine, pomoz, prosím, hospodine, do přejzdaru. Požehnaný jenž přichází v hospodinově jménu, žehnáme vám z hospodinova domu. ty texty mi připadají hodně podobné, ale co to vůbec tedy znamenalo, to kladení těch ratolestí, těch, těch větví, těch plášťů? Tak je evidentní, že to starozákonní pozadí tam je hodně silné. Myslím, že je dobře spoukázal na ten žálon, protože Ti lidé něco velkého prožívají, berou takovou jedinečnou příležitost a tím, že tam citují, protože věřící lidé, mm -hmm. citují starozákonní žalmy, se na ně odkazují, jednoznačně dávají najevo, tady se děje něco velkého, o čem už dávno se psalo a co se jim spojilo. A jeden z těch, oni citují více těch textů. Žalm 118 je rozhodně z nich. On dovysvětluje i to, co dělají a jak se chovají. Mm -hmm. Protože kdybychom si pročetli celý ten 118. žálm, tak je zajímavého vidět, že to byla vlastně taková velká radostná poutní píseň. Kdykoliv mm. bývaly v Izraeli velké svátky a lidé putovali do Jeruzaléma a těšili se tam na setkání s Bohem u jeho chrámu, tak většinou u toho zpívali. A právě 118. žalm patří mezi tyhle takzvané poutní žalmy, které, když se už tam blíží, tak to vidí a teď dávají najevo tu velkou radost. Že dojde k něčemu velkému, na co se celou dobu těšili, což nám zapadá i do našeho kontextu. Mm -hmm. Existuje dokonce jedna teorie, i když není stoprocentní, že se snad tento žalm používal když král, panovník, se svým národem s nějakou skupinou šel a vracel se, a přicházel právě do města, do Jeruzaléma. Mm -hmm. A možná i tam chtěl vyjádřit svou vděčnost Bohu. Takže v tom případě by to bylo vlastně velké vyjádření toho radujme se, teď přichází ten božen požehnaný náš král. Hmm. To by dávalo smysl, proč jsou takhle radostní. A teď tam, jak si připomínal, tam napsáno, že na cestu kladli své pláště, jiní odsekávali ratolesti stromu a stlali je na cestu. To je vlastně naprosto stejným směrem pro přivítání krále. Dávno jsem narazil na text, který není možná příliš známý, ale v podstatě to Úplně potvrzuje, ve Starém zákoně je zmínka o mnoha izraelských králích. A jednoho dne, když je zvolený za poměrně dramatických okolností nový král, který se jmenoval Jehu, tak je to tam uvedeno v druhé knize královské v 9. kapitole, že lidé, když to viděli, značením sundávali své pláště, stlali je na zem, na schody, po kterých šel, a volali: Sláva Bohu, Jehu je náš nový král. Uhum. A to dokresluje tu atmosféru toho velkého očekávání, že Ježíše vnímají jako někoho, kdo by měl být jejich králem. Uhum. Ten 14. až 16. verš, v té 21. kapitole, říká toto. I přistoupili k němu v chrámě slepí a chromí, a on je uzdravil. Když velekněží a zákonníci viděli jeho udivující činy, i děti volající v chrámě Hosa na synu Davidovu rozhněvali se a řekli mu, slyšíš, co to říkají? Ježíš jim odpověděl, ovšem, nikdy jste nečetli, z úst nemluvňátek a kojenců připravil si schválu. Co můžeme vyčíst z té reakce těch duchovních vůdců? Já tam osobně cítím určitou závist, mm -hmm. ale... Mohlo být, ale ono je v prvé řadě paradoxní, protože tam je napsáno, že se rozhněvali. Celý dav jde a je naplněný nadšením a štěstím, protože vnímají, že se blíží velký okamžik, kdy prostřednictvím tohoto muže Bůh pro ně něco udělá. Když jsme vzpomínali před chvílí ten žalm 118, kdybychom ho četli, tak vlastně verš předtím je napsané, Toto je den, který nám Hospodin dal: radujme se v něm a já sejme. A to je ten paradox. Ve chvíli, kdyby očekávaná reakce, který měla být radujme se a já sejme, je někdo naplněný záští, hněvem a nenávistí, hmm. protože takhle si to nepředstavoval. A když nejsou věci po mém, tak je to špatně. Hmm. Uh, ta tragédie je v tom, že to jsou vlastně duchovní vůdcové, ti, kteří. Na který vlastně ty lidi se dívali a kteří vlastně by měli jít příkladem. A přemýšlím nad tím, jestli tady můžeme třeba nějaký princip vyčíst, který nás upozorní i dnes, že třeba i když je někdo duchovní vůdce, má tituly, že se třeba může nacházet na slepé koleji, že, že nemusí mít pravdu. Jo. Mám pocit, že ono je to trochu naivní představa domnívat se, že postavení, zařazení, označení duchovní, případně nějaké vzdělání je automatickou zárukou. Hmm. Musím říct, člověk to čas od času potká, taková možná ta slepá důvěra, vždyť to řekl člověk, který by toho pána Boha měl znát, tak to automaticky bude pravda. Hmm. Na druhou stranu musím říct, že se setkávám v poslední době možná i stejně často i s obrácenou reakcí. A to je. Jestliže to řekl duchovní člověk, vzdělaný a třeba i s nějakým postavením, tak je to už předem a priori podezřelé, protože přece v Ježíšově době ti malí nevzdělaní ti to správně pochopili a ti vzdělaní a duchovní ti byli mimo. A tak někdy potkávám tuhle reakci. Říkali to vzdělaný teolog a kazatel, bude to špatně. Hmm. A mám pocit, že jsou to obě extrémní pozice, naprosto nesmyslné. Hmm protože i Ježíš velice často jim dával za pravdu. Znalcům zákona farizeům a říkal lidem, to, co vás učí, je správné. Mm. Ale byly chvíle, kdy musel říct, ale v tomhle případě také se mílí. A tak se domnívám, že nakonec taková ta jediná zdravá cesta, jak moudře posoudit, je ta, kterou později vzpomene kniha Skutky Apoštolů, když i Apoštol Pavel káže a Lukáš, který to zapisuje, si velmi pochvaluje. I když to řekl velký teolog Pavel, oni stejně v písmu zkoumali, mm. jak to je. A možná to je to, k čemu chtěl i Ježíš, je vést. Byli tam teologové, byli tam prostí lidé, ale on sám pak na to odkáže. A co pak jste nečetli v písmu? Je jedno, jestli to říkají prostí lidé, nebo co říkají ti vzdělanci. Důležité je, jak dojít k tomu závěru, je? jak to pán Bůh zjevil. Mm. V tom textu se objevuje slovíčko Hosana. Myslím, že dnes, když to člověk slyší, tak vůbec neví. Možná takové tu slovce, slovce. Neúčité. Co tím ti lidé vlastně vyjadřovali, co to slovo znamenalo? Hosana je zajímavé slovo, protože je z aramejštiny, což byl pravděpodobně tedy Ježíšův rodný jazyk mm -hmm. a jazyk, který mluvili všichni ti lidé, když volali. Ten pisatel ho tam nechal, protože pravděpodobně už bylo v té době známé i v jiných jazycích jazykově má velmi zajímavý význam, protože vlastně vyjadřuje jakousi modlitbu. Hospodine, nebo tam to není to boží jméno, ale prosíme tě zachraň nás. Jo. Ta myšlenka je záchrany, spásy. Původně to vyjadřovalo to zvolání onu modlitbu, ta prozba zachraň nás, pomoz nám. A později se z toho stalo možná ono citoslovce, jakési vděčné zvolání, které vyjadřuje velkou radost, Pane Bože, ty jsi velký, teď vidíme, děláš něco pro naši záchranu. Takže v konečném důsledku se zdá, když volají Hosana a vidí Ježíše, se obrací na Hospodina a děkují mu, ty znám nám poslal toho zachránce, kterého jsme čekali. Mm -hmm. Takže zdánlivě bezvýznamné citoslovce, ale poselství velmi silné. Mm -hmm. Když se Ježíš ptá znalců zákona a velekněží zda nikdy nečetli ten text o kojencích, já jsem trošku hledal ve starém zákoně, našel jsem text v Žalmu 8, verš 2 a 3. Hospodine, pane náš, jak vznešené je tvoje jméno po vší zemi, svou velebnost vyvýšil si nad nebesa, ústy nemluvňat a kojenců si vybudoval mocný val proti svým protivníkům a zastavil nepřítele planoucího pomstou. Myslíš, že Ježíš myslel tento text nebo nějaký jiný? Je pravda, že v té verzi, jak si ho četl, zní mírně odlišně. Je tam řeč také mm -hmm. o těch nemluvnětech kojencích, mm -hmm. o tom, jak je Bůh používá. Jsou si velmi blízké, ale je velmi pravděpodobné, že je narážka tady na něj, protože kdybychom se podívali do starého zákona v řeckém překladu, který byl ale mimochodem v době prvotní církve velmi rozšířený, protože i mnozí židé už dávno neuměli ani hebrejsky, to byl archaický mrtvý jazyk a často používali kromě jiného i řecký překlad Starého zákona, tak tento citát odpovídá tomu řeckému překladu. Takže měl by to být ten text. A ten text má svou sílu, protože on vlastně ukazuje něco hodně důležitého. Vlastně ten žalm mluví o tom, že i ty malé děti, to jejich svědectví nakonec ukazuje na velikost hospodina a na jeho chválu. Mm -hmm. A tady je něco, na co jsme už mnohokrát narazili v tom Matoušově naznačování. Jestliže v žalmu 8 děti chválí hospodina a říkají, to je ten, který. Tak v tomto případě chválí Ježíše s odkazem na stejný žalm. Mm -hmm. A možná proto to bylo pro některé židovské představitele tak náročné na zkoušnutí. Protože v tom viděli tedy, že Ježíš je někdo víc než člověk. Mm -hmm. A to se jim nelíbilo. Že... Vlastně bychom, kdybychom všechny ty texty dali, které jsme dnes četli ty jednotlivé verše dohromady, vlastně je to jakýsi vrchol toho, Jakým způsobem se Matouš snažil Ježíše představit? Mm -hmm. A možná i ti lidé, kteří tam byli shromáždění, měli obrovskou příležitost, že teď ze všech těch náznaků to bylo velmi konkrétní, kým ten Ježíš vlastně je. Protože celý ten úvod, když tam jede a je citován žal 118., prostírají se pláště, ho představuje jako Velkého krále. Mm -hmm. Když všichni volají Hosana, Hosana, tedy. Hora, záchrana, zachránce, spasitel, je představován jako spasitel. Mm -hmm. A nakonec to jde ještě dál, že Ježíš cituje žalm, kterým se postaví do role jejich Boha. Mm. A najednou v této chvíli jsou postavení do situace, že se s tím musí nějak vyrovnat. Mm. A možná i my, když ty texty čteme, nás to vede k tomu, co s tím. Protože v té chvíli jsou jenom dvě možnosti, ono se to nedá příliš ignorovat. A tak je tam ta varianta, jak zareagují někteří z představitelů. Ne, a výsledkem je nenávist, zášť a boj. Hmm. A pak se tam nabízí úplně v tom textu ještě druhá verze. Jestli je opravdu někým takovým, pak ta jediná možnost je pokorně ho přijmout a radovat se s ostatními. Hmm. Odřichu děkuji ti za tvoje myšlenky které, věřím, nejenom mě, obohatily, díky za tvůj čas. Rádu se stalo. Milí diváci, i dnes zde mám otázky, které bych chtěl položit k přemýšlení diskuzi. Ta první, co podle vás znamená prakticky oslavit Ježíše? Co to je? A druhá otázka, jak je podle vás možné, že i když zákonníci viděli Ježíšovi udivující činy, nepřesvědčilo je to? Zkuste nad tím popřemýšlet. Můžete nám také napsat na mailovou adresu bibleprodnešekzavináčhoptv.cz a my se s vámi budeme těšit na viděnou opět příště. Naschledanou.